A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je David Gránský. David Gránský je mladý herec a zpěvák, nebo ono dneska už tady ty herci muzikáloví takový, všichni zpívají, to jste vlastně vy. Jo. Tady hrajete v Kuřeti, že jo? Ano. Jako herec, ale přitom vystupujete i jinde a tam zase zpíváte někde jenom a někde hrajete i zpívat. Když jste dokonce byl v tom X Faktoru nebo v čem, tam jste soutěžil jako mladík, že jo? Jo, jo, to je pravda, to bylo 15. To vám bylo 15, tam jste docela dobře dopadl. A pak jste s takovou těžkostí sledoval, jaký to má výsledek, že žádný vlastně v Česku, že to je pravda, no. Jo. No ono to tak jako bohužel bývá, no. Ono, ty soutěžící po té soutěži si myslí, mluví, jaký to nebude. A, no ale tak ono jim to jenom ukáže, jak to třeba může vypadat, kdyby se hodně snažili. No ne, on taky ten trh je tady malej a je tady i určitá, bych řekl, v té umělecké oblasti taková neschopnost pohybu, protože normálně by po vás někdo měl jít jako po talentu, ale v tom showbiznisu to tak nechodí, no ale tak teď už jste se jaksi prosadil a zpíváte a hrajete se vší vervou, ne? Jo, děkuju. No a prosím vás, tyhle ty mladí herci, co hrajou i zpívají, tak vy jste studoval konzervatoř? Jo, jo, herectví, no. U vás mě zaujalo, že vy jste žil několik let v Irsku, že jo? Mhm, 5 let, no. 5 let? Pak máte dobrou angličtinu? No to je vlastně, ne to jediný, to nechci říct, ale vlastně no to nejlepší, co jsem mohl získat, no, do celého života. No to myslím, ne, tu angličtinu i tu zkušenost, ne? No určitě, jo? Jasně, určitě, no. No od kolika let jste tam byl v Irsku? Od 7 do 12. To muselo být docela těžký, pak se vrátit sem, ne? Od kamarádů a tak. No, to právě bylo, no. Já vlastně si myslím, že od 7 do 12 je takový ten věk, kdy člověk nejvíc tak jako zakořenuje. A mně se to vlastně povedlo zakořenit a měl jsem tam ty kamarády, chodil jsem tam do školy. A pak najednou jdeme zpátky do Čech. No a tak zvládnul jste to dobře, ne? No, jo, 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 jo. Nebo jako šel byste zase do Irska? Takhle úplně nastálo jako ne, no, ale chci se tam zase podívat. Určitě. A v Irsku jste žil kde? Kousek od Dublinu. Aha. No. No a mě moc baví, to jsem nedávno zachytil. Vlastně v okamžiku, když bych řekl, se vám začalo výrazně dařit, tak jsem hned zahlídl, že Bulvár píše, že nejste pokornej. No, no tak samozřejmě. To je samozřejmě český zaklínadlo. No, no. Pokora. To je pravda, to jako, je pravda. A jak se to projevuje? A my jsme to zrovna včera probírali s rodičema a my jsme zjistili, že prostě máme blbý ksicht. Taky. No, ono to samozřejmě. Máte nepokorný křih, to taky. No, je, no, já si myslím, ale tady já jsem jako, já se cítím úplně jiný, než jak pak jako ve finále vypadám, to mi tak jako někdo to tady přidělil. To tady nikoho nezajímá. Samozřejmě. No, ale no, takže my máme takové jako přísný obličej. Já si myslím, že to nějaká jako, nějaký výraz takový obrany jako. Ne, já bych vám teda doporučil po svý poměrně bohatý zkušenosti v téhle zemi, abyste na to vůbec nebral ohled. Jo, dobře. Tak, v Česku tak, se to bere tak, že když máte úspěch, že byste se za to měl dostatečně omluvit. Taky jsem si toho všiml, zaregistroval jsem to a vlastně mě to poprvé zamrzelo. Ne, to říkám, ne. Co jsem špatného udělal. No, proto vám to říkám. Mějte radost, jak vám to jde a když tančí. Vy umíte tančit? No, v rámci nějakých třeba jako muzikálových možností, no. Tak ten trošku, no. Je to trošku leze na nervy, ten trend muzikálový, ale přizpůsobuju se mu. No. Ne, chápu, chápu, já jsem nějaký nepokornej. A my do toho jdeme s Kleplem teď do muzikálu. Jo, do jakýho? Do jakýho? Do Šíleně smutný princezny. Fakt? No, tak pro nás je to poslední šance se dostat do Hitpada. Co tam budete hrát? My dva. To se přijďte mrknout. Rád. Ale muzikál jako jedeme. No jak, jo. Ale měli jsme sedačku. Jo. Hudební? A jakou jinou? No, ne, ne, ne. Co je sedačka? No hudební sedačka, se tam přespívávají ty písničky, no. Je to tak? Jo. No, tak dali nám noty. Já na ně přes slzy neviděl vůbec. Ale hned jsem všem říkal, já mám zítra sedačku. Já ji měl poprvé. Zní to dobře. Sedačku, korepetice, námaha, že jo. Je. Chorošku si děláme. Chorošku.
Co vás to tak rozesmává? Ne, já i trošku přemýšlím o tom, co jste řekl předtím. Já si myslím, že není jakoby rozdíl mezi... tady ano, ale není rozdíl mezi muzikálovým a normálním herectvím. To je furt stejný herectví. Tak pokud můžete jenom hrát, je to dobrý. Když k tomu musíte i zpívat, může to být pro některý herce trošku zátěž. Mm-hmm. A když máte ještě tančit, dokonce v určitém věku už je to jaksi i fyzicky zátěž. A kor teda zpívat při tanci, to pak buď jedno nebo druhý. Jak? Ano, ano, rozumím. No, ale a další věc je, jako zpívat každý neumí. My třeba s Bobem s tím trošku zápasím. Vy ne? Ano, taky. Jakoby dá se říct, že nejsem úplně... Myslím si, že tanec je u mě ta úplně nejslabší složka. Takže jak mám zpívat a tančit nebo něco... No, trošku mě zároveň vlastně rozčilují i ty dialogy v písničkách. To je pravda, to ne, s tím herectvím nemá nic moc společného, ne? Jak dialogy v písničkách? No, když chci něco vyjádřit a mám to zpívat. Podej mi tu skleničku, jo, tohle to naštěstí nemáme, tam takhle těžký věci. To bude nějaký lepší muzika, já se přijdu podívat. To nemáme, takhle těžkou věc, ne. A druhá věc je, že ale třeba noty umíte? Ne. Taky ne? Ne, ne. No. My taky ne a já ji neumím ani, když mi zahrajou. Ona jí hraje, říká E, a já říkám, mě je jedno, která to je. Tom jsem velkorysý a já jí nabídnu svojí. Jasně, ať se přizpůsobí. A ona řekne, to jste někde jinde, já říkám, tak pojďte za mnou. No, a takový to, že zpíváte falešně, to je taky věc názoru často. Jo. My si to s Bobem hodně myslíme, jako to. Taky vás chtějí ponížit, jo, takhle, že jste falešnej a takový. Hmm. Když jste lidsky jako nefalešnej, tak ten zpěv je dobrý, když není přesně ty tóny. Určitě. No a tak někdy znáte to, trošku jste pod tónem, nad tónem, no tak my máme tam hodně feeliny. Víte, co to je, jo? Jo, jo. Co je vám? Nevím, to... Takže to pobavilo jenom. No ne. Ale jenom lehce. No jde o výraz hlavně, že? Určitě. Jako zpívat umí, ale výraz, dáj. Mhm. No. Tak ty feeling, máte jich tam hodně? Těch feelingů, nebo? Hodně, no. My si říkáme, jestli se bude vydávat single, tak bychom chtěli být na Ačku, jako... Na té první straně s Bobem. No. Ale není to jistý, je tam konkurence. Jsou tam takovýhle mladá... Kvíle mladý nepokorný? Přehotálci. No, a tak ty zpívají, ale nemá to hloubku ještě. Jasně. My, když dáme, tak tam je ten život celý, že jo. Tak, my jsme kousek od Chansonu. Co je? Těším se na to. Teda, ne, to já jako vám chci říct, že to doháníme taky, no. No a prosím vás, vy jste prej, vy máte takový trvalý vztah, nějaký dlouhodobý prej, jo? Mhm. Jo. 7 let, no. No tak to je krásný. Nechtěla, abych to říkal, ale sedí tady. No tak to je dobře, že to říkáte. Dobrý večer tamhle, no. Dobrý večer. A vy vypadáte tak oddaně, no. No ale to je krásný, to je no, krásný. No tak je to, no, je to krásný. Si rozumíte? A no tak teď nemůžu ani nic jiného říct. No tohle neříkejte. Říkejte ano. Ano, to samozřejmě si dělám legraci. No tak to... Tak jsme spolu tak dlouho nebyli. Ten bulvár se ale musí jít zoufalej, že jo? A to je mi jedno. No, ne, a to se naučte, aby vám to... I když jsem koukal taky, že dělali, že jste políbil kolegyni, tak oni z toho dělali vědu, no, že jo? No. Ale to oni umějí ještě horší věci, ale tam se nesmíte nechat vykolejit, to je potom jejich štěstí. A partnerka má pochopení právě třeba i když jsou takovýhle premiéry a teď jsou tam ty herečky, baletky a takový. Vy jste někde se tak vyjádřil o herečkách? Tak zvlášť? Ne, to jsem se nevyjádřil. Ale já jsem to někde čet takový. Čet? No, jsem čet, že herecký trdlo byste nechtěl, jako. No, chtěl jsem to vyvrátit, no ono to, vy jste to řekl jakoby přesně vlastně. Já jsem citoval vás. No, tam bylo něco horšího.
Ne, tam bylo herecký trdlo, mě to herecký zaujalo. Herecký trdlo je pěkný vlastně a je to svým způsobem pravda. Jo. No tak nejde o to herecký trdlo nebo cokoliv, ale spíš o to, že já jsem taky herecký trdlo nebo jakýkoliv trdlo, jo, no, takže já potřebuji člověka. Tak, tak moje žena je herečka, že jo? A vy jste herec a vy jste se dali dohromady takhle krásně. Moje první žena byla taky herečka, taky herečka, čili já jsem trdelník pro vás. To vůbec ne, to vůbec ne. Ale ne, tak ale vy jste to tam, tak jsem si to přečetl. Tak Davídek takhle to vidí. To není pravda. Mně to takhle vyhovuje. Jo, a vaše partnerka není herečka teda? Ne. Není. Ne, není. Pardon, co ona dělá teda? Optiku. Optiku. Optometrii, takže teď má svoji optiku, si otevřela a tak jako... No tak to je pravda, že to je takový protipol k tomu herectví. Jo, krásný. Krásný. Ale tak ono zase, když takhle hrajete pořád, tak mezi optiky moc nepřijdete, jako třeba já. Já jsem přišel na optiku tak pozdě, že už nemělo cenu schánět tam partnerku, ale... Dokonce, já když jsem tam přišel, tak jsem řekl, ať mi dají komplet sadu. Brejle, hůl. A takový ten futrál na palec ještě se dá. Takovou stařeckou výbavu finální. Ne, tak člověk taky musí někde mít tu příležitost poznat, že jo, třeba optičku. A vy si... Na základní škole. Jo, tak už. To jo. Vlastně tehdy. No a od 17 mejích jsme spolu. Jo, vy jste tenhle ten případ, aha. No, to je takzvaně... jaký případ? No, protažený dětství, jako vlastně. To může být strašně krásný, anebo najednou dospějou. Oba řeknou, že už vlastně se to vyžilo někdy, no. Mhm. No, od té třídy jste spolu. No, teď to tady neřešte, ne. Šišmarja, člověče, já vám to neříkám, vy jste čas... No, tak co? On je hrozný, ne? Ne, ale tak vy se znáte od té třídy? Od mý šestý, její pátý. No, to je krásný. No, ale tak dlouho spolu nejsme. No, to já chápu, úplně. Tak v pátý třídě asi nedělala na optice ještě. To je pravda. To já chápu, to jste se jenom viděli ano. A znali. A tak dále. No a vy máte nějakou představu o tom svém hraní, jako co byste tak vy chtěl hlavně dělat, ten muzikál? A nebo jenom dramatický? Já vlastně teď jsem jako spokojený a zkouším tak vlastně, co mě jako naplňuje, co mě baví. Jsem rád za všechny příležitosti. No teď se vám daří, ne? Ano. No nedělejte toho pokorňouše tady a řekněte ano. Ano, daří se mi. No. Daří se mi, je to fajn. Je to fajn období. A. A u vás za to dokonce sklidím potlesk. Ne, my vám to přejeme. Vy máte dobrý diváky. A chceme vám říct, že se vám bude dařit ještě líp. Jo. David Gránský. Já bych chtěl říct, že David Gránský nám potom ještě společně tady s Davidem Krausem na konci zaspívají společně píseň, že? Jo, chlapci. Ano. Dobře.